dokonce sprinterský čtyřboj má za sebou Lada Vondrová, řekl bych velice úspěšně zakončenou stovkou 11.66, tak co na něj říkáte? No, já jsem docela vykulená, ta stovka, nevím, moc jsem tomu nechtěla věřit, ale asi jako fouká vítr, ale je to zvláštní, no, běžet po 12. Ještě takto po předchozích třech disciplínách, kolik sil vám zbylo? Docela dost, ona ta stovka přece jenom je pro mě hodně krátká, takže tam jakoby na to jsem měla síly. Co vám ukázaly jednotlivé ty časy, jak jste na tom v tréninku, jak to teď bude dál? No, ukázalo mi to, že jsem na tom asi docela dobře, hlavně ta čtvrtka mě hodně překvapila. A ještě dáme asi nějaký závod a pak až vyladíme na extraligu, kde by měla být první ostřejší čtvrtka. Tušíte, jak to teď bude vypadat, který ten závod to bude? Asi v Kolíně ve středu, ještě úplně nevím co, ale asi ještě nějaký sprinty a pak už teda nebudeme závodit a pak až extraliga. Takže zase nějaký trojboj? Asi tak, no, jako 100-200 asi a ještě nevím, co se k tomu přidá. Děkuju moc a gratuluju. Děkuju moc.